Dne 30. dubna 2014 se na severní terase uskutečnila oslava 10. výročí pálení čarodějnic. Pro návštěvníky zde byl připraven středověký jarmark, ukázka rytířských soubojů a samozřejmě hranice s obětovanou čarodějnicí. No, a co se malých čarodějnic a čarodějů týče, měli příležitost přihlásit se do soutěže o Miss čarodějnici, povozit se na kolotočích nebo si užít zábavu na znovu otevřeném hřišti. A na závěr dne, věnovaného čarodějnicím, rozářil oblohu kouzelný ohňostroj. Tak velký aplaus! Skleničku, protože pít tak skvělá vína z nějakého kelímku, to bylo barbarství. Na té skleničce. Takže to třetí odpálení musí přesít, jinak to říkejme tomu taková česká plácaná a plácejte si jak chcete. Znovu připomínám, že ten otevřený turnaj je pro účastníky starší 18 let, máme přihlášené 3 týmy. Dobrý. Děti a stranou běžte. Odbíme tam. Stejný, linkiny.